Dámy, no fucking pánové, vítám vás u další fucking reportáže, no a dneska se společně koukneme na Tarryho, opět zase znova po třech dnech vlastně necelých se koukneme na Tarryho a je to z toho jednoduchýho důvodu, že předevčírem vyšlo video na jeho kanál s názvem Přišel jsem o řidičák. Hey boys, nic v životě mi neudělalo takovou radost, jako tohle vám říkám. Nebo dobře, to zase přeháním, ale chápeš, udělalo mi to neskutečnou radost, že potom, co předváděl všechno, konečně přišel o řidičák, to vypadá, nebo nevím, ještě jsem to neviděl, ale hej, prostě takhle se jmenuje to video, tak spolíhám na to, že to aspoň prosím nebude clickbait, ty vole. Protože neviděl bych nic zaslouženějšího, než přijít o řidičák po tom, co předváděl. Plus taky Handys kdysi dávno, pokud si správně vzpomínám, říkal, že prostě ten člověk byl za volantem po tom, co se nalil a ještě u toho, že ho telefonoval s ním a říkal mu, že překládá, učím youtuber parkour, takže nevím, co na tom pravdy, nevím, jestli jsem takhle přetlumočil dobře, jestli z toho moc neberte příklad, ale vím, že to takhle nějak bylo, že prostě za tím volantem takhle běžně nejspíš osobním životě porušoval věci, takže si to očividně zasloužil. Pokud jste tu nový, dejte odběr pro pohotový news, protože hej, je to venku teprve dva dny a víceméně si o to žádali lidi v komentářích, abych se na to kouknul, takže prostě a jednoduše yes, je to tu. Jsem moc rád, že mi dáváte takovýhle skvělý návrhy, určitě můžete psát do komentářů dál, taky dejte like, ať je to třeba 5000 lajků. Dejte follow na můj Instagram jurid.cerny, protože když tak učiníte, můžu vám dát nějaký ty srdíčka zpátky, hej, pár lidem z vás, ještě nevím kolika, protože teďka to bude s časem takový horší, ale chápeme se. No nic, jdeme si konečně pustit to 4-minutový video a jdeme zjistit, co se tady stalo, nebo jakoby proč prostě, hej, přišel ten řidičák, nebo jakoby, hej, to asi víme, ale chci slyšet jeho vyjádření. Ahoj lidi, tady a vítejte u mýho dalšího videa. Dlouhou dobu jsem přemýšlel, jestli tohle video vydat nebo ne. Nakonec tady ho máte. O co jde? V tomhle videu bych vám chtěl říct víc informací o následcích vydání mýho videa Pirát silnic, který vyšlo 16. prosince 2018. Ano, nechvalně známýho videa. A chtěl bych vám říct vlastně, jak se ta situace kolem toho řešila, jak to dopadlo a co jsem si z toho všechno odnesl. Prý, jak to dopadlo, ty vole. No tak, hele, jestli nelže název videa, tak to už víme, tak to nemusí zdržovat takovýmhle úvodem, bro. V první řadě jsem strašně moc rád a jsem vděčnej a děkuju pánu bohu, že se nikomu nic nestalo na té silnici kvůli mý nezodpovědný, bezohledný jízdě. Byl jsem potrestaný. Dostal jsem finanční pokutu a vzali mi řidičák na 6 měsíců. Ano, slyšíte správně? Na 6 měsíců. Počkej, takže chápu to správně. Teďka, že on už má ten řidičák zpátky? Já myslím, že třeba aspoň na 3 roky přišel ten řidičák, ne vole, že už je zase zpátky. Bože. No a takhle nějak vypadalo odevzdávání mýho řidičského průkazu. Tohle je vaše, to je jenom potvrzení o tom, že kdy jste ho odevzdal. Jo. Jo? Díky. A je to všechno. Děkuji. Naspán. Yes, we fucking did it. Absolutně nevím, kdy to bylo, ale hej, podle toho oblečení asi někdy na jaře, jakoby po tom, co udělal tamto, takže hej, nevím, no, asi už má ale řidičák zpátky, takže to není absolutně žádná výhra, boys. Tyhle ty silnice očividně ještě hodně dlouho nebudou bezpečný, no a jakoby ono ve finále, hej, takovýhle lidí, jako je Tarry, co řídí úplně na hovno a co se tím ještě chlubí, těch je hodně. Těch je bohužel pro nás hodně a jeden řidičák by to nevyřešil, ale aspoň by bylo o něco maliličko líp. Každopádně si už ho má zpátky, tak já jenom doufám, že už nebude dělat to, co dělal, vole, minulej rok, někdy v prosinci nebo předminulej. Prostě takový to, jak tam dělal, vole, haura na silnici, to už prosím, ať nedělá, ty vole. Bylo by to úplně, ale úplně zbytečný a zbytečně by ohrožoval lidský životy. Ale i ten svůj. Vy, co máte řidičák a koukáte se na mě, říjte zodpovědně a dodržujte nějaký pravidla, boys. Tohle to není úplně prdel. No a když já jsem nemohl řídit, tak jsem otravoval svoji manželku Stáňu. Co pak? Chcete řidičák? No. No já doufám, že jo. Jo, prosím. A co se tak trápí? Já už nechce být tím otrokem řidičským. Chudák ženská, vole. Ach jo lidi, tak já si jdu teda pro řidičák na úřad tady do Říčan. Já
kamaráde, takovou dobu si byl v čistírně, ale už tě mám zpátky. Prohráli jsme. Definitivně, boys, prohráli jsme. On ho má zpátky, vole. Moje obavy se naplnily. Co teď budeme dělat? No, i když ono ve finále v dnešní době mám být stejně hlavně doma, takže asi pokud mi nenalítne, vole, do okna do druhého patra, tak asi jsem v chillu. Díky za zhlédnutí dnešní fucking reportáže. Pokud by si chtěl i další videa, rozhodně dej odběr, pokud seš tu novej. Taky dej like, ať je tady třeba těch 5000 lajků. Sdílej video všude, kde to jenom jde. Ať všichni vidí tenhle ten úžasný storytime Tarryho. Já se s vámi loučím a čus.